Zdravíme všechny příznivce basketbalu a toho děčínského obzvlášť. Vítám vás u dalšího dílu podcastu z Bedny. A jak vidíte, je tu se mnou dneska Martin Mach. Ahoj Martine. Ahoj, dobrý den. Díky, že jsi udělal čas po tréninku. A já jsem se rozhodl, že se tě vlastně na začátek zeptám na něco, na co se normálně úplně neptám, ale když jsem o tobě přemýšlel a připravoval jsem se na ten rozhovor, tak jsem si řekl, co kdybych se zeptal třeba na tohle. Uh, prosím tě, řekni mi, co máš nejradši na tom, že jsi profesionální basketbalista? Jednu věc. Tým. OK, tak si vůbec nezaváhal. A teď mi řekni, co tě štuje nejvíc na týhle uh, v práci. Škola. <laughs> Dobře, mohl bys si své odpovědi rozvést? Um, tak já jsem týmový hráč a hrozně baví trávit čas s týmem, a ať už to je na, na, na hřišti nebo, nebo mimo něj. A jsem společenský, takže prostě mi hovuje tato jako, uh, parta lidí, která spolu tráví čas a dělá spolu různé blbosti a, a, tak. A co mě trápí, tak no, co mě jako vadí na tom, tak je ta škola. Samozřejmě Není to kvůli tomu, že dělám basket, je to kvůli tomu, že jsem línej, ale, ale, ale e, koukám na té budoucnosti a vím, že tu školu bych chtěl udělat jednou a, a musím se už kousnout za udělat. A takže teď aktuálně něco studuješ? nebo jak Ne. Pra... ne. <laughs> takže tebe štve škola, do které nechodíš. Tak tůle... no ne, jakože mě štve, jako, že, že tam nechodím. že prostě no, Takhle. Víš, jako, že jí... <laughs> kdyby náhodou jste neviděli náš poslední rozhovor s Martinem, který, a já jsem se na to musel poját i starý tři roky, tak Martin, Martinovi jdou tyhle momenty, kdy, kdy mě jako odstřelí a já pak už nevím, co vám dál dělat <laughs> takže kdo by to náhodou neviděl tak ten rozhovor je na YouTube, je, pochází tuším z března 2020 je to možný no, asi jo, to jsou skoro tři roky co se změnilo u tebe vlastně za, za ty poslední tři roky? Já vím, že to jsou taky jako až filozofické otázky, ale uh, tu dobu jsme spolu mluvili naposledy, teda před kamerama. Uh, takže co bys tak jako řekl, že je u tebe největší změna za tři roky? Tehdy tě bylo tuším 21, teď si o trochu starší, takže jsi třeba moudřejší, nebo jak to vidíš? Měl bych bejt, ale <laughs> a já asi, asi už jsem trošku klidnější, no? ale jinak jsem moc změnil. Bych řekl. Klidnější v jakém ohledu? No to je jedno. <laughs> tak to, to, nemůžeš přece takhle <laughs> No tak to je, jsi, tak to naše poslední téma z toho rozhovoru, tak tam, ale jinak, jinak je to stejný člověk furt. Jo, já musím teda připomenout, já jsem se tam Martina ptal na jeho, řekněme, rodinný stav, jestli je zadalý nebo ne, a Martin na to odpověděl, že má rád holky a že dřív řeže než přemýšlí což byla hlavní informace toho hodinu dlouhého rozhovoru. Nikdo, nikdo si nic jiného z toho nepamatuje. Takže rád bych to připomněl, klidně se na to podívejte, je to vtipný. Dobře, uh, pojďme se bavit o filmu, který nedávno měl premiéru v kině. Uh, je to vlastně druhý film Ládi Zemana, už teďka je vlastně přístupný i na internetu, takže si to určitě najděte, je to tam za, uh, řekl bych, směšný Uh, Příspěvek 99 korun uh, nezáleží pak na tom, v kolika lidech na to budete koukat, takže je to fakt uh, úplně super. A doporučuju, já už jsem to naštěstí taky viděl. A chci se tě na to zeptat, Martine, protože uh, to téma uh, tebe nebo tvýho vztahu vlastně s trenérem Greplem a, a, vlastně vůbec s týmem je tam celkem dost probíraný. Takže jak vlastně ty koukáš na to, že ten film byl z části i věnován, a já to vnímám jako jedno z hlavních témat, který tam je vlastně rozebíraný, tak jak to vnímáš a jaký na to máš reakce, že jsi tam dostal vlastně takovýhle prostor? Tak to asi nebylo úplně, no mě to nepřišlo jako vztahu s trenérem Greplem, to bylo prostě, že jsem nepodával Nedělal jsem, nedělal jsem ty výkony, co po tím chtěl a vlastně všichni tady po mě chtěli, včetně mě. Já jsem viděl, že to není jako dobrý. A, uh, takže to spíš bylo, bych řekl, o tomhle. A, a jako zažil jsem to, tak si jako na to pamatuju samozřejmě, <laughs> ale zpětně když jsem to udělal, dělal, jak se to celý znova, tak jsem si jako uvědomil, no, že, že, prostě, že takhle to už jako nesmí nikdy stát a že prostě musím, musím makat takhle od začátku vždycky. A, a a snad, snad si myslím, že už je to lepší. Jo. No uvidíme, tak snad to je lepší, to bychom se museli asi zeptat hlavně spoluhráčů a trenéra. My, lajci, tomu zase tak nerozumíme, že jo? Ale ten film vlastně končí tím, že to by se tam jeden zápas extrémně povede viděli ten film třeba tvoji blízcí, tvoje rodina a pak, li, že ho viděli, co na to vlastně říkají, na to, že tam dostáváš takovýhle prostor. Já si myslím, že mi ho ještě neviděli, uh -huh. protože rodiče mi nevolali a babička mi ještě napsala SMS, že to viděla, <laughs> takže, takže si myslím, že to ještě neviděli. Ale myslím, že se to pobavíme, až přijdu domů teď o takže, takže se to pobavíme a myslím, že pak se to pustí. No. A jak se na to na to koukal vlastně? Vidíš se takhle rád jako v, v televizi, v kině a tak dále? No, tak na určitý části se mi koukalo ne moc dobře, ale na tu, na tu finální jako pak zase trošičku líp, ale, <laughs> ale, ale, nevím, no a to úplně nemusím koukat na sebe, takže, takže, takže spíš ten film se mi hrozně líbil, jako Láďa dělá skvělou práci, to, to rozhodně, ale jako, koukat na sebe mě zase až tak jako nebere. No. Tak to má asi všichni, takové většina lidí. Ale znova doporučuji i Martinovým rodinným příslušníkům, podívejte se na to, můžete počkat, až Martin přijde, můžete spát společně. Ale bylo tam vlastně dost vidět to, že Tomáš Grepl ti takzvaně dává docela sodu. a my fanoušci to vidíme i při zápasech, že často se mě lidi ptají, není on na toho Martina jako zasedlej a, a, co já vím. A, tak jak bys tohle to vysvětlil, třeba kdyby se tě na to někdo zeptal? Tak já si se nepletu, jak jsem říkal v tom filmu, že, že vlastně že já si to vůbec neberu a myslím, že i trenér ví a když mluví s mýma trenérama z mládeže a takhle, tak ví, že na mě prostě chodit kolem mě a dělat to bude dobrý, to bylo dobrý, že tam mě nefunguje a že naopak já potřebuji někdo jako tvrdý a přísnej. A zároveň, zároveň kluci, kluci mi to říkají šatně, že jako dokud ten, člověk, dokud ten jako na mě hřve a tlačí na mě a takhle, tak jako by pořád jako ve mě věří a tím je to asi jako držím a říkám si, jo, pořád, pořád, jako, pořád jako by nade mnou nezlomil hůl, takže, takže to mě jako nutí k tomu právě jako pak se snažit víc. No. No a co se týče vlastně, a nechci pořád mluvit jenom o Tomášovi Grapplovi, ale poslední věc k němu. V rámci teďka ankety, kterou dělal CrunchTime, tak Tomáš vyšel po, po, tom, co se ptali hráčů, kterého trenéra byste, nebo se kterým trenérem byste nejméně chtěli spolupracovat, tak Tomáš byl na prvním místě. Musíme dodat, že v opačném, v počné otázce, s kým byste naopak spolupracovat chtěli, byl na třetím místě, takže je to tak zvláštně paradoxní. Ale proč si myslíš, že Tomáš vlastně je vnímán hráči z dalších týmů takhle, řekněme, negativně, nebo že by s ním nechtěli spolupracovat? No tak za prvý tady ten, ten, průzkum, tak tam odpověděl, že si třeba 75 hráčů, jenom je to nějakou vůbec jako z celý ligy, že podle mě tak půlka, půlka hráčů minimálně to vůbec jako nereagovala. Ale myslím si, že tím prostě, když se hraje a trenér v zápase, tak častokrát se stane, že třeba se poštěká s protihráčem, ale který prostě si na dovolou nějaký gesta a takovéhle věci, jak to tomu patří samozřejmě, no ale poštěkají se a pak samozřejmě se asi nemají v a, a, a teda nemá potřebu za nikým chodit a pásat to po a říkat, to je dobrý výkon, dneska s nás porazil, ty to neudělá, což mě přijde jako naprosto normální. A proto si myslím, že ty hráči jako nemají, nemají rádi. Na druhou stranu spoustu hráčů jak taky volilo, že by ho chtěli, tak, tak myslím, že spoustu hráčů mi to vyhovalo. Takže si myslím, že hodně o tom, o tom, jak ty hráči vnímají tohleto a jestli chtějí spíš klidného trenéra, tady právě bude hladit po hlavičkách, bude to dobrý, nebo právě toho toho uh, v úzovkách, uh, jak to říct slušně… Uh, <skrý> vždycky bojím, co z tebe vypadne. <skrý> Energičtějšího trenéra, který ano, bude ano. s tím kopat do prdele. No. Dobře, tak to jsi to řekl. Vlastně, to, to je fajn. <skrý> uh, okay, OK, takže pojďme od to, Tomáše Grepla. Mě to vlastně baví to téma, takže já se na to ještě asi nějakých hráčů ale uh, Pojďme se bavit o dosavadní sezóně. Jak to vlastně hodnotíš? My jsme uh, už to tady uh, nějakým způsobem hodnotili. Uh, vlastně dejme tomu základní část, a můžeme se asi pobavit i o nějakých zápasech teďka, uh, co byly naposledy. Uh, takže pojďme po pořadě. Jak hodnotíš vlastně uh, naše vystoupení v té základní části? No, tak ten náš start byl celkem... Uh, Nevypadalo to dobře ze začátku. Tam byly ty těsní prohry. vlastně. Doma s Olomouckem, pak na Slávy. první zápas pár jsem vlastně taky střela v poslední vteřině. Takže ten start sám moc nepovedl. Pak vlastně odcestoval Michael a byly nějaké změny. A myslím, že zpětně, když jsem to podíval, tak to je jako asi dobrý, že ve třetí, čtvrtý, teď s tím ústím, že to není tak, tak hrozně, jak to bylo začátku, ale mohlo to být mnohem lepší, kdyby jsme neměli tyhle ty Smolný, smolný a špatný zápasy, vystře poslední, předposlední zápas v základní části v Kolíně, tady byl prostě z naší strany strašný. Takže tam rozhodně nějaký výhry mohly, mohly přijít. Jako, a mohlo být veselý, ale na druhou stranu není to tak hrozný. Ok, Když jsi teďka zmínil tu prohru v Kolíně, Uh, tam sice Tomáš Grepl ještě byl, ale uh, už nebyl úplně ve formě, lezla nějaká choroba. Myslíš, že i to třeba mohlo ovlivnit uh, váš tým v tom zápase? My no, jsme bavili v šatně, potom v autě, potom jsme jeli domů. Že vlastně to nám ukázalo, uh, vlastně v čem je ta jeho nej nejsilnější stránka, jako ten tým potřebuje právě živýho na té lajně. A když to uznali Mate svoboda, tak to je už jako musí být pravda. Takže <laughs> to jsme jako přišli na to, že vlastně to fakt potřebujeme, aby, aby byl vlastně energický a, a, hnal nás dopředu. Takže si myslím, že to taky mělo jako nějaký vliv, ale ten zápas byl prostě strašný jako o sobě. Jako no, uh, to můžete hodnotit hlavně vy. Uh. Já už bych se k tomu nevracel teďka. Ty jsi mluvil o tom, že vlastně nějací hráči odešli, přišli. To úplně není normální tady v Děčíně. Většinou ten tým je poměrně dost stabilizovaný. Jak mohlo třeba tohleto ovlivnit vaše výkony, že se ta sestava střídala trochu, měnila trochu víc, než je běžné? Hmm. No, jak snad to chtěl povědět? Vždycky to, podle mě, mě, vždycky, to, vždycky to vždycky, jako nějak rozhodně dá nějaký impuls tomu týmu, ať je jakákoliv změna. E, s Michaelem to bylo nějak z důvodů, pak vlastně přišel e, Miles. E, tam jsme se asi s ním moc nepochopili, by mi přišlo, takže tam vlastně musel potom přijít Jordan, ten, ten teď, mi přijde, k nám se sedl, jako, že už jako zapadal toho týmu víc a víc a a jako do toho tý, týmu v šatně, že se jako zapojuje, takže, takže to je super. No a myslím si, že jako nakonec jako by to pomohlo velmi, ale, ale říkám, každá změna vždycky pomůže většinou, jako, že jen ten impuls to dá tomu týmu a, a... Takže si myslím si, že ty změny pomohly, ale není to tady tak jako častý. No? V děčíně. Teď jsme na takové zvláštní vlně, že. Tři prohry, které se udály, tak teď po nich tři výhry v těžkých zápasech. Ten zápas, který podle mě byl důležitý, ústí derby, domácí zápas čtvrtfinále poháru. Od té doby vlastně jste ani jednou neprohráli z dalších dvou zápasů. Vnímali jste to podobně, že ten zápas ústí může být ten, ze kterého se odrazíte k těm lepším výkonům. Tak uh, my jsme chtěli hlavně to dostat šanci obhájit, obhájit pohár. Takže, takže tam u, v proti ústí jsme přemýšleli, jenom, že chceme pracovat ústí a jít dál do poháru. Myslím si, že spíš ta Opava tam se to hodně probíralo v šatně, protože tam jsme hrozně dlouho nevyhráli. A věděli jsme, že právě Opava má zdravotní problémy, do toho uh, jim odletěl ten uh, rozehrávač. Takže to je tam jsme říkali, že tam chceme jet vyhrát a že, prostě, že, že to prolomíme. Mluvilo se tam hodně, že prostě teď je ten čas, kdy už konečně tu v my tomu říkáme, kletbu opavskou, že ji zlomíme. A povedlo se to, že si myslím, že spíš ta opava byla pro nás takový bod, jsme řekli, jo, od teďka to půjde. A proto taky naše radost v opavě byla na normální zápas a jedničky větší než normálně, ale, ale, ale my jsme fakt jako měli radost, protože jsme tam, já nevím, jak je to dlouho, jsme vyhrál naposledy, ale já jsem tam ještě nevyhrál, jsem děčině, takže, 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 tak. Já myslím, že teď nechci ale v roce 2019 byla ta poslední předchozí výhra válečníků v Opavě. Já jsem teda si nepamatoval ten zápas, už musím říct, takže skutečně to byla dlouhá doba. Jenom vlastně taková zajímavost, ty mluvil o tom tauncovi, rozehrávači Opavy, který vlastně v tom odešel hned po tom zápase, který tady Opava vyhrála, ve kterém on byl skvělej. A on je v Řecku a já jsem koukal, jak se mu daří a patří tam k nejlepším střelcům v Pauku Soluň. Takže takovýhle borec tady běhal i v Marolovce tady vždycky super. Pak vidět, že ty hráči, kteří jsou vynikající tady, jsou vynikající i v mnohem lepších ligách, jako je ta řecká. No a co nás čeká dál? Teď nás čeká další derby s ústím a pak Final Eight československého poháru. Takže, co můžeme čekat my, fanoušci, od tohohle vlastně celkem, řekněme, přísného programu? Protože těch zápasů je relativně hodně a ten následující týden pro vás bude náročný. Takže, s čím do toho půjdete? No, tak plány jasné, že jo? To je... <laughs> Já bych v... měl, to je trochu blbá otázka, v pátek, ale. Jako... <laughs> v pátek skončit s sérií v řadě, to je jako bez diskuze, to všichni chceme. Uvidíme, no. Derby je derby, tam jako rozhodně tam všichni půjdeme na krev a na, sto, na, na, 120%. Budeme chtít vyhrát. A pak vlastně přijde, přijde ten pohár a tam vlastně máme první kolo Slováky, Komárno, myslím. O tom týmu moc nevíme zatím, takže myslím, že pak při nějaký video seně, se ale tam si my věříme a chceme, chceme postupit rozhodně dál a pak záleží, koho dál a kruček po kručku chceme to obhájit. Prostě, no. no. tak to my všichni taky doufáme. Taky doufáme, že se sejde dost fanoušků, kteří budou válečníky podporovat, protože v loni myslím, že to byla dost důležitá součást toho, protože děčínských fanoušků na Královku přijelo opravdu hodně a já myslím, že i vy jste to museli cítit. To bylo skvělý a tam letos teda se to asi špatně sešlo, zrovna tady se severem, kdy, kdy Děčín má jarňáky, ale spoustu lidí nám říkalo, že ruší dovolený, že, že ruší že aby tam mohli být, takže, takže to, to, je, to, je, skvělý a my si to hrozně moc vážíme. Jste nejlepší. No, já jsem se chtěl zeptat na závěr na nějaký vzkaz, ale ty jsi mě předběhl, myslím, že uh, takhle spontánně to je ještě lepší, než bych to z tebe tahal. Uh, takže Martine, uh, díky uh, za tvůj čas, uh, doufám, že se ti bude dařit uh, líp a líp, uh, jsme na tebe všichni zvědaví <laughs> a uh, já tě vždycky fandím a jsem rád, když se ti daří, takže hodně štěstí a vám, vážení diváci, díky za pozornost, mějte se.